Jak hodnotíš průběh utkání z pohledu tvého týmu? Ale byl to těžký zápas. Těžký do soubojů, kluci byli tvrdý. Byl to trošku puštěný. Ale od nás super výkon. Kluci byli zodpovědní. Padly nám tam krásný góly. Přeslovka nás podržela, když jste dali taky krásný góly. Takže spokojenost. Nešlo se nevšimnout hned několik změn v lineách Bačesu. Bylo tam hodně přeskládání. Proč přišly takto velké změny, i přesto, že se vám dařilo? Chtěli jsme tam trošku promíchat zase, ať to je trošku pro supera těžší asi, protože už tým je na nás vždycky připravený, ví se, co tam má čekat, tak tam udělat nějaký nový impuls. Přesně tak, aby jsme mohli pak hrát tu naši svoji hru. A prostě impuls nový pro hráče na tréninky. Trošku změna. A jak hodnotíš průběh utkání z pohledu tvého týmu? Tak určitě výsledek neodpovídá hře, Brno bylo na nás připravený, bylo to těžký, těžký do soubojů. A jsme rádi, že ten výsledek je takovej, ale neodpovídá hře. Dostal ses na pozici obránce po téměř celé kariéře strávené v útoku. Co říkáš na tuto změnu, jak ti to tam sedlo? Jo, já jsem rád, že mě to sedlo a já rád hraju do těla, takže obránce mi sedí. Gól Brautfergera, na který jsi mu nahrál, byl to úmysl? Nebo to prostě byla střela, která měla takovéhle parametry? Nebo jednoznačná myšlenka a přihrávka na Brautfergera? Chtěl jsem nahrát. Jak jinak? Děkuju. Jak hodnotíš průběh utkání z pohledu tvého týmu? My jsme na ten zápas byli nachystaný, ale vydrželi nám to asi 5-6 minut. Věděli jsme, že tento super je vysoko efektivní, má super zvládnuté breaky a je velmi nebezpečný v finální fáze. Bavili jsme se o tom celý týden, že musíme na ihrisku činit rozumné a dobré rozhodnutí, co se nám nepodarilo. Super to okamžitě potrestal a myslím si, že za stavu 4-0 jsme to už přestali zvládat hlavně v hlavě. A to si myslím, že by mal být vlastně nějaký pre nás největší varovný prst, že nemůže se stát to, že keď behom prvých 7-10 minut se nám něco nepodarí, že po zbytok zápasu nejsme schopni se z toho pozberať a ještě tím zápasem něco spravit. Jak hodnotíš utkání z pohledu tvého týmu? No tak dneska jsme hráli utkání s prvním týmem tabulky, takže jsme čekali, že to bude těžký zápas. Bačes byli dobrý na balónu a i v soubojích. My jsme si od začátku utkání říkali, že musíme být lepší do obrany. To nám ale dneska nevyšlo, takže zápas nehodnotím kladně.